Zdravíčko, v minulém díle jsem jenom vykládal, co všechno jsem udělal mimo kameru. Tak jo, tak dneska se nelekejte, začnu stejně jako minule, ale nebude to tak dlouhé, jenom krátce. Ještě jsem mimo kameru, zase od minulého dílu, jsem si vyrobil základní slitiny. Vlezl jsem do Alloy Smelteru, klikl jsem recepty a prošel jsem si recepty na věci, které prostě intuitivně vím, že se budou hodit. Takže například signálům asi, tak jsem si vyrobil signálům, jo, redstone, silver a copper. Pak jsem našel, bronz jsem asi nevyráběl, invar zase do zásoby, iron, jo, a nickel, neboli ferrous, jo, a zase vyrobil jsem si X. Takhle prostě těch základních lumium, elektrum, nějaké ty slitiny, které tak vím, že se hodí, což jsou v podstatě všechny, spíš když jsem na to měl, tak jsem si je vyrobil. To by byly slitiny, které jsou vlastně v Ender IO. Pak tu máme mod jménem Mechanism, který má taky svoje slitiny a dělají se v Metallurgic Infuseru. A recepty, klik na šipku a zase jsou tu recepty. A vyrobil jsem si právě Reinforced Alloy a tak dále. Tady je mimochodem zajímavé, že teda ty jeho slitiny vypadají tak jako vždycky jako nějaký předmět. Není to ingot, ale například tohle je teda reinforced alloy, čili nějaká posílená slitina. A vyrábí se z enriched alloy, čili obohacené slitiny a přidává se tam diamant. Jo, a takhle podobně tu bronz jsem nevyráběl, ale vyráběl jsem si tohle, což je vlastně taky slitina osmia a redstoneu a vznikne takováhle karta. Jo, ale považuji to taky za slitinu. A pak je tu Atomic Alloy, který je zase Reinforced Alloy a do něj Obsidian a tak dále a tak dále. Takže ty jsem si tady povyráběl a mám je tady v bedně, bedna na slitiny, jo, tady jsou vidět ty mechanismové podivné Reinforce a tak dále, tady jsou ty ostatní z Thermal Foundation a z Ender IO, prostě tak jako z hlavy slitiny, co se hodí. Tady k těm slitinám ještě z toho mechanismu bych uvedl zajímavost, že teda tady, když se pak podíváme na některé ty recepty, například tady se má dát diamant. A je tu varianta Compressed Diamond nebo diamondový prach. V tom Metallurgic Infuseru vlastně tady vložíte něco a tady se vám naplní tím něčím stupnice a sem pak kládáte to druhé a z téhle stupnice se to spotřebovává a napouští se tím tady to a vzniká něco. Jo? Takže v receptech příkladně dám tam diamant, ten se rozpustí, naplní mi ten. A s diamantem pak napouštím ten Enrich Alloy, abych z něho získal Reinforced Alloy. A co jsou ty compressed věci? Je tu Compressed Diamond, Compressed, můžeme se zase podívat, tady někde mám v bedně, tedy tu jsou Compressed Carbon, Compressed Obsidian, Compressed Redstone a ještě existuje Compressed Diamond. Myslím, že to jsou všechny čtyři compressed věci, které tu jsou. A vyrábí se v Enrichment Chamberu. Jo? Dáte charcoal a vznikne vám Compressed Carbon. A sranda je, že z jednoho charcoalu je teda jeden compressed carbon, stojí to nějakou energii, ale fajn. Jo, všechno je to z jednoho, aha ne, to je použití, já jsem chtěl recept, tak z jednoho obsidiánu vznikne komprimovaný obsidián a tak dále. A proč komprimovaný, k čemu je to dobré? Dobré je to k tomu, že když tady napustíte jenom uhlí, tak vám to hodí, já nevím, 10 jednotek uhlí, což znamená, vždycky se 10 jednotek spotřebuje na jednu výrobu, takže když tím uhlím chci něco napustit, tak vlastně z jednoho uhlí, které bych tu rozpustil, tak vyrobím jednu tu výslednou slitinu. Když si vyrobím komprimované uhlí, které se vyrábí taky z jednoho uhlí a vznikne mi komprimované uhlí, tak to, když tady rozpustím, tak získám 100 místo 10 těch jednotek. Takže z jednoho komprimovaného uhlí můžu vyrobit 10 těch slitin. Jo? Takže 10x výhodnější. U uhlí to tak není, ale není to tak zajímavé, ale takový diamant, když místo 10 diamantů spotřebujete jenom jeden, tak to už se teda vyplatí si to udělat ten komprimovaný předtím. Tak. Jinak všechno při starém a pojďme teda něco dělat. Tak, za prvé, dle návrhu Juraja Hertela si ještě zvětším úložnou kapacitu, protože tady tenhle ten kapacitor bank, kam se vejde 1 000 000 RF, už je plný a přestože vlastně tady ty
dynama, magmatic dynama. Ukazovali jsme si minule, že oni vždycky jedou aspoň těch 32 RF vyrábí, pokud tam nedám augmentation, která jim umožní sjíždět až na nulu, tak oni ten výkon sníží z 320 na 32. Takže teď vyrábím 32 RF, které zbytečně vlastně jakoby nespotřebovávám. Ty jdou do luftu, vyhazujou se a protože už mám plné. Takže když budu mít větší tu banku, tak se mi tam jakoby, jo, budu mít více místa pro takovouto výrobu někam ukládat. Takže si vyrobíme lepší kapacitor banky. Tenhle teda milion. Pojďme, přemýšlím, že bych si něco tady zase vyrobil, ať tu mám, jo. Tady mám ty kapacitor banky. Já můžu skočit rovnou na ten nejvyšší, který má 25 milionů uloženou kapacitu. A když se podíváme, on se dá vyrábět z těch, jo, tam je takový jako postup, že začínáte teoreticky první je ta, kde je, která je ta první, tady Basic Capacitor Bank, jo, ten má jeden recept, ten když vyrobíte, tak máte ten Capacitor Bank. A když jste pak další level, ten má teda milion, další level je jenom Capacitor Bank, tenhle je Basic a ten další je bez Basic, jenom Capacitor Bank, ten má 5 milionů RF. A buď je tu recept jako vyrobit, anebo je tu jiný recept jako vyrobit ze dvou těch předchozích kapacitor banků. Jo? A je to proto, že když máte ten kapacitor bank nabitý, tak je vám líto to těch milion RF, jo, vyhodit. Takže když vezmete dva plně nabité ty kapacitor banky milionové a uděláte z nich tady ten kapacitor bank, tak ho vykraftíte rovnou a bude mít už nabito 2 miliony RF, nebo tolik, kolik máte nabito v těch dvou bankách, ze kterých jste ho vyrobili. Jo? Nevím, myslím, že není přesně stejný, jakoby, že vás to nevyjde přesně na stejné množství těch materiálů, když to uděláte třeba tímhle druhým způsobem, ale když se podíváte, tady je 6x energetic alloy a jeden ten kapacitor. Tady jsou 4 ty kapacitory, takže o 3 kapacitory víc. A když se podíváte do kapacitoru, tak na každý kapacitor potřebujete 2 energetic alloy. Takže jestliže tady vlastně mám o 3 kapacitory méně, které jsem ušetřil, tak v těch 3 kapacitorech bych spotřeboval 6 energetic alloys, takže tady je mám stejně, jo. Takže myslím, že podobný princip tam bude celý obsažený, že to vyjde víceméně stejně, ale asi ne přesně stejně, nezdá se mi, že by to přesně odpovídalo. Tak, ale já si teda vyrobím vibrant, a vyrobím si ho rovnou. Nebudu ho vyrábět z těch existujících kapacitor banků, ale prostě rovnou vybrant kapacitor bank. Takže budu potřebovat electrical steel, což je slitina, kterou už jsem si, myslím si, že jsem si vyrobil. Je to železo rozdrcené uhlí a silikon. Nevím, jestli už jsme si ukázali, jak se získává silikon. Nejjednodušeji asi rozemletím písku právě v sagmilu. Když rozmeláte písek, tak dostanete jeden silikon s 50% šancí, takže vždycky dva písky jsou jeden silikon v zásadě. Jo, to je asi tak nejjednodušší, nejrychlejší cesta. A pak tam máme tohleto, vibrant krystal, což je emerald obložený vibrant alloy nuggety. A vibrant alloy je zase slitina Ender Pearly a Energetic Alloy. To taky zvládnu vyrobit, buď už mám Energetic Alloy aspoň a Ender Pearl mám spoustu, nebo už mám dokonce rovnou vybrant alloy, to by neměl být problém. No a pak jsou tu oktady kapacitory, které potřebují ty double layer, které potřebují ty basic, takže evidentně si tady do tohohle toho zapamatuju ty návody na ty kapacitory, protože těch se bude vyrábět dost. Máme vibrant kapacitor, tímhle vším mám tu tím pádem i teď recepty na ty všechny kapacitory všelijaké, takže to se hodí a máme teda 1 mega 25 milionový kapacitor. Vykopnu si tuhle a dám tam tu výkonnější. To mi teď vyžere veškerý výkon, jo, teď to žere 500 RF, 600 RF, jak tady vidíte, jo, plus 600, takže 640 RF, což vypadá na výkon těch dolních právě generátorů, že jo, každý dává 320, takže teď to prostě tím výkonem 640 začnou nabíjet na těch 25 milionů. Tahle mi zůstala a je v ní milion nabitý, takže tu ještě pořád můžu klidně někde použít.
na další experimenty. Tak, další věc, co mi došla z hlediska energie. Já tady mám, že jo, jsme se bavili minule, že tu mám experimentální lava generátor, který generuje ale jenom 40. Nedá se upgradeovat. Aha, tady už toho to těch, už to taky saje. A tyhle by měly běžet tentokrát tím pádem. Aha, ne, jenom na 80, taky je to pořádně nevybudilo. Ta baterka nahoře, čekal jsem, že do ní nahrnou těch svých 320, ale oni se asi moc nedají vyrušit, aby se rozjeli naplno. To musí být asi velký odběr. Může být. Takže tahle ta vyrábí nic moc a přitom já v nedru, tam u toho čerpadla, mám tady to dynamo. To magmatic dynamo, kterým poháním čerpadlo, které má zbytečně vysoký výkon na to čerpadlo. Takže já tohle to vykopnu, odnesu to do nedru a přinesu si ho tam, to magmatic dynamo, které zapojím tady a vyupgradeuju. Takže tady pak budu mít 3x320 výkon, že jo? Což je kolik? 960, skoro 1000 RF tady z, toho, z těchto tří lávových zdrojů. Když to pak vyupgradeuju teda těmi augmenty ještě. Takže zase je noc. Začali jsme ve dne, mezi tím už zase se stihlo setmít asi správně bude. A jde se do nedru, co potřebuju, nic nepotřebuju, kostku si tu odložím, kdybych z ní bídně zahynul v nedru, tak ať i tam zbytečně o ní nepřijdu. A jdeme. Samozřejmě tradičně Blaze. Křupy křup. Aspoň si ukážeme, jak tam ten beton... Nevím, jestli už jsme tam byli od té doby, co jsem tam dal čerpadlo, tak uvidíte, jak vlastně nahrazuje... Říkali jsme, že ono čerpá tak, že nahrazuje tu lávu stounem. Takže tady je vidět, co už je vyčerpáno a tady pravděpodobně teď budou přibývat. Akorát, že spotřeba té lávy je pomalá, tak ono to pomalu čerpá, takže tady teď hned tak neuvidíme, jak tu přibude další kostka. Ale tohle je vlastně, tady byla láva a už je vyčerpaná, takže tolik lávy už jsem spálil v generátorech dole. A já si tady tedy ukopnu, jak se tomu nechce. Fíha. To bylo nějaké zajímavé. Vezmu si to, nevezmu si ten nedrek, nevadí, zůstane tu díra, takže sem dáme, ano, a už vrčí, lávu má naplno, takže dostává, napojený je, dostává lávu odsud a elektřinu dostává čerpadlo, takže v pohodě, všecko jede, elektřina se vyrábí, dobrý. Tak, potřebuju tu teď něco extra, asi ani ne, a vypadá to, jo, už jsem se řekl, že nejsem ani Blaze, že mi to nechtělo lítat. Vezmu si nějaký, když se zadaří, tak magma cream. Wow. Tam nevlezu. Tak, dobrá, tak aspoň XPčka. Když už tu jsem, jak to je, Silk Touch je tenhle a Fortune je tenhle. Fortunem na... Jak se mu to říká? Quartz. A ještě jsou tu tady ti potvoráci, tak já je praštím drobátko. Kdyby nějaké slzičky z toho byly, nevím, asi spadly dolů, typuju tentokrát. Na to si, a mám slzu, dobrý, tak XPčka se sbírám. Na to si pak, co nevidět, vyrobíme magnet, vlastně možná už dneska, to bychom mohli. Který přitahuje například takovéhle padající, hele, co to tu je za matroš, draconium, výborně, draconium se hodí, draconium je dobré kopat zase silk, teda fortunem, harvestable to je, tak jo, tak já to zkusím vykopnout. Fíj, draconium je super, padá z něho 6 a myslím, že až 13 z jedné kostky, nebo kolik je tam, tam fakt to, ten fortun je mocný na draconium, ono hodně dává. Ale ještě ho budeme muset nazbírat
mnohem více, než s tím půjde dělat něco. Dají se z toho dělat úžasné brnění, zbraně a tak dále. K tomu se snad časem dostanem. Tak, ale já jsem chtěl domů. Jo. Teda, tady je těch prasonů. Právě jsem se mnou teleportnul. Tak v Overworldu dostane přes držku, protože tady se nepočítají ty jejich... Kdyby to bylo v Netheru, tak se na mě všichni naštvou, všichni ostatní pigmeni. Teď jsem si, konečně jsem si na to jméno vzpomněl, pigmen to je. Tak se na mě pigmeni naštvou, ale když ho zabijete v Overworldu, tak se nic neděje, tak to nevá. Tak, takže si tu dám dolů teď to dynamo, které jsem si dones. Tak, to zatím pojede jenom těch 80, hezky ho to vytahuje, vyšťavuje. A tady teda by se hodili nějaké ty augmenty, ale ty už si udělám mimo kameru, to zatím je v klidu. Jo, jasně, že 640, teď mě víc nepřenese, já mám 640 ty trubky maximum, tak proto vlastně šlo do, se ta kostka nabíjí ještě pořád asi, protože těch milionů je hodně, 640 RF do ní teče, protože víc vlastně tou trubkou neproteče, takže šupem, trubku novou a lepší, energetickou, takže když si dáme konduit, tak se můžeme podívat, máme tady tu základní 640 RF, takže bych mohl jít na 5000 Enhanced Energy Conduit, který se dělá z Energetic Alloy a těch bindrů, to je standard. A nebo bych mohl jít už rovnou na 20000 kapacitu Ender Energy Conduit, který se dělá z Vibrant Alloy. A Vibrant Alloy to je jenom Ender Perla plus právě Energetic Alloy, takže vlastně když to uděláte s Energetic Alloy, vznikne vám Enhanced a když k tomu Alloy přidáte každému ještě jednu Enderu Perlu, tak vám vznikne ještě ten další level. Takže já bych šel rovnou na ten další level, protože ze tří vlastně těch ingotů vznikne 8 těch trubek a Ender Perly nejsou takový problém díky tomu trapce, kterou tam máme nad vodou daleko. Takže já bych si vyrobil třeba 16 tady těch, akorát že já už asi nemám ten správný aloj, já ho mám tady, já jsem ho používal na výrobu těch kapacitorů, tady už jenom 4, takže já si ho vyrobím radši další. Glowstone, zlato a redstone, dobře. Glowstone, zlato, redstone, glowstone rozbitý, takže to musí být ten jiný. Tady mám nějaké ty prášky, glowstone je tu, redstone tam byl. A zlatíčko nějaké, zlato jsem tady bylo, to jsem spotřeboval, tady ho mám docela ještě dost, takže já si vezmu a nechám si nějaké zlato rovnou vyrobit, dáme si takových 10 kousků, sulfur zruším, tady do té bedny jsem si dal flinty, tedy pazourek nebo co to je, a tahle bedna má nahoře nastaveno, že má pull, čili příjem, modré šipky dovnitř, takže si sama doplňuje zásoby flintu. A goldu se sem nechce, protože tady nastavené alloys a my chceme furnace, aby to dělalo z prášku, vlastně ty ingoty vytahovalo. Takže jelikož tahle kostka má nastavený, že má příjem materiálu zhora a je chytrá, tak ví, že flinty nemá mlít, ale má si je použít na tu svoji vnitřní, jo, jakoby upgrade a tím pádem mám o trošku rychlejší snad, nebo jak to je, bonus output, jo, méně to žere energie a je tam vyšší jakoby šance, že dostanete navíc ty některé ty prášky. Takže tady už se mi děje zlato, to zlato tam bylo doufám jako v ingotovém formě, že nebylo v prášku. Jo a vlastně zdvojnásobilo mi ho to, jasné, tak. Takže 22 zlata, teď to teda přepneme zase zpátky na alloys, na slitiny a dáme si zase raději o něco méně, řekněme 11 goldů, glowstone a redstone, je to tak? Je to tak. A už se mi tu jede energetic alloy, tady mám teda ty kapacitory a tu je jenom double layer, což je myslím, že je ještě, ne, jak to je,
Jo, buď je octadic, nebo je double layer. Takže já chci asi octadic, ten je ještě více speedový, ještě více zvyšuje tu rychlost, pak už vlastně to je maximální upgrade, který tam jde dát. Tady mám v obou jenom ten základní, což je double layer. A tady mi zůstal na ten octadic recept potom po kraftění těch toho kapacitor banku, takže bych si je mohl vyrobit, ale k tomu potřebuji. Tohle ještě mám, budou mi stačit 4, tohle mám taky, ale nemám double layer, oj, to jsem nechtěl, to nevadí, on si to pamatuje, jo. Takže nejdřív musím tyhle ty a na tyhle ty potřebuju zrovna ten energetic alloy, ten mám, tak jo, takže a říkal jsem, že na ten octadic potřebuju 2. Takže si vyrobím raz, dva, nevyrobím něco, co mi chybí, uhlí máme, je basic kapacitor, to je co, anabáze, tak nejdřív basic, na to mám, takže a kolik jich tam na ty potřebuju zase 2, uf, takže 2 basic kapacitory, dám si je sem, z toho vyrobím jeden double layer, dám si ho sem, nebo 2, že, asi potřebuju zase 2, aha, takže budu potřebovat 4 tyhle ty, tak ještě 2, jestli mi to dá mi to 2 sem, double layer ještě jeden, mám teď 2 a z těch 2 si vyrobím jeden octadic, super, tak octadic vezmu a zkusím si ho teda, co je důležitější, dáme ho do pece zatím, pak si vyrobím zase mimo kameru i ty další, ostatně mám, můžu využít ten double layer. Tady se to zkrátilo, zvětšilo se mu na bylo 250 tisíc kapacita, tak teď se to zvětšilo na 500 tisíc, na 500 000. A tady už mám vyrobeno všecko, co jsem potřeboval, 11 tak aloju. A já k ním chci, k tomu energetic alojovi přidat ender perlu. Je to tak, aby mi vznikl ten ta věc, kterou potřebuju na ty konduity, ano, to je on. Takže už to jede a jede to rychleji, díky tomu, že to má teda tady ten upgrade patřičný. Mně stačí 3, abych si vyrobil první, no já si vezmu 6, abych si vyrobil 16 těch trubek a to by mi mohlo raz, 2, 3, 4, 5, 6 a dolů a kousek, jo, to by tak nějak mohlo vyjít, že když si udělám 2 várky, vykraftím. Vezmeme si ten conduit binder, trubková čestka, tak a zase zkusím si to, proč ne, ať se to tu chytí do těch předpisů, kam jsem dal, tady je binder, takže takhle bindery a vybrant aloj, nechám tu aloj a nechám tu ty bindery, jo, už mám aloje víc a to mi hodí těch 20 000 RF, maximální konduit, co existuje a já si teda můžu vyrobit 16 pro začátek, ještě bych mohl jeden, tak a teď je tady nahradíme všechny tady ty srandy s tím, že ty trubky se ideálně rozpojují klíčem, že za shiftem pravým a nemusíte nic kopat složitě krumpáčem, takhle hezky se dají odpojit. Tak, já zapojím jenom tady tu část, že mi teďka jde hlavně o to, abych měl plný výkon tady tohoto zdroje ideálně do quarry, abych mohl pouštět. Aha, to se nenapojí, takže teď budu mít 2 oddělené, dokud to tady nepropojím stejně výkonnými těmi, jo, konduity, tak vlastně budu mít teďka oddělené energeticky, tady je prostě že jo, sklízírna, kde mi to teď generuje, každý z nich má 40, takže 5x200 RF, které tím pádem teď nejdou dám do těch strojů, ale budou se držet tady. Jo, tady je vidět, že to docela, teď je to vyžahlo, jak jsem tam dal ten nový kapacitor, který měl velkou spotřebu, tak to tady asi docela vyžahlo ty generátory. Takže tady se to teď pojede samo pro sebe, nebude to sdílet energii tam s tou druhou částí, díky tomu, že tyhle, že se různě výkonné trubky nenapojí navzájem, konduity. Takže tady to budu chtít taky celé předělat, pokud bych to chtěl, anebo, a tak to udělám, to bude OK, ano, mám tady tu kostku, nemám, já tady dám ten kapacitor bank, tu kostku vlastně, tam bude z jedné strany, to si pak ukážem. Z jedné strany bude napojená jeden druh trubky a z druhé druhý vlastně, že to bude takový přechodník, převodník. Tak, tady máme zapojeno,
A tady to teda rozkopnu, abych to tu patřičně zapojil. Tak, přepnu se na nějaký klíč, všecko to tu zruším, pojďte. A tohle taky a tohle taky. A snad to vyjde. 3, 4, 5, tak. A co teď, ukáž? 5000, 2000, 1800, 800 RF tam jede. Super, to je totiž 640 plus 800, to vyjde? To nevyjde. 640 plus 60 a už to klesá. Už se vyprázdnily nějaké buffery někde a už to zvládá. To bude spíš ono, 640 plus 80, že jo? To bude 720. Takže teď už to zvládá a mám tady plnou kapacitu pro případnou quarry, kterou si chci zase co nejdříve někde postavit. Tak. Takže to bychom měli upgrade trubek a upgrade kapacitoru. Jo, já jsem furt ještě blazoň. Tak. Už jsem peklý moň. Takže to bychom měli upgradeík a na závěr ještě bych se podíval na ten magnet. Vyrobíme si magnet. Magnet je věc, kterou když člověk jednou začne používat, tak není cesty zpátky. Strašně snadno se na to zvyká a blbě se odvyká. Několik variant. Tady je magnet, tady je taky magnet z Practicalities. Tady vidím taky magnet z Quantum Fluxu. Všechny mají podobné OR magnet, pravděpodobně taky podobně funguje. A tady ten magnet z Botanie taky. Já v jiné sérii používám ten z Botanie a teď bych si zkusil tady ten z Ender IO. Jeden je asi nabitý a jeden je, ano, ten má 0 ze 100 000 a ten má 100 000 ze 100 000, takže on se musí nabíjet. Tady píšou, přitahuje blízké předměty k vám a shift, pravý klik na zapnutí nebo vypnutí, musí být napájený, aktivní a v hotbaru, aby fungoval. Takže jak se to robí? Jasné, zase všelijaké slitiny plus vibrant krystal, který už jsme viděli, to je zase ten emerald obložený tady těma srandama, ve kterých je hodně, nebo hodně, ve kterých je enderperla. Takže relativně drahá věc. Takže si uděláme magnet. Conductive Electrical Steel Vibrant Crystal. Tak, Electrical Steel, kolik ho tam bylo? Dva Electrical Steely, raz, dva. A Vibrant Alloy, Vibrant Crystal, tu na něho mám recept, takže na to je třeba, ten si pak tady udělám, ještě potřebuji rozložit Vibrant Alloy na nugety, což je v pohodě, to mám, takže budu potřebovat ještě Emerald a Conductive Iron. Takže Emeraldo a Conductive Iron, byly tam 4, jestli se nepletu. Tak, tady můžu zase vyházet ještě zlato zpět, trošku si udělám, nebudu vás zdržovat tím, že si dělám pořádek. Jdu si udělat magneto. Takže za prvé chceme teda vyrobit nuggety. Já si to vyrobím tady a to nechám když tak vypršet. Tohle si zamknu, to se bude hodit. Ty nugetové věci, ty jsou vždycky jasné, logické, že se vyrábějí z těch ingotů nugety, takže ty si nechám když tak vymazat novějšími recepty, ty tady nepotřebuju držet. Ale máme teda teď 10 vibrant aloisů a chci si vyrobit magnet, stejně tady nepotřebuju, ten se vyrobí jednou a už je na furt. Takže ten, jo, takhle, ten vibrant krystal chci vyrobit, takže jo, musím tu dát emerald do zásobárny, tak mám vybrat krystal. A teď by mi to tu mohlo přehodit, takže ještě potřebuji ten conductive iron, aby tu byl ten electrical steel, jsem si bral zbytečně, já ho potřebuju tady. Slyšíte, jak přišli psi pravděpodobně a máme i ten magnet, paráda. Ten se tu objevil, ale příštím receptem se vytlačí ten, to zlato. Ježíš, to je chrapot. Nazdar, Zojka. Tak, psi jsem zavřel, kde jsme to skončili, máme magnet. Tak, magnet musí být nabitý, má tu dole ukazatel a taky ukazuje, že má 0 ze 100 000 energie. Kde ho nabijem? Nabijem ho v kostce. Tady jsou místa, do kterých se dají vložit předměty, které se nabíjí.
a už se to nabíjí. Jo, stoupá, 100 000 máme, hotovo. Tak, a mám magnet. A magnet zajistí to, že... Jo, není zaplý, takže se shiftem pravý klik, jo, teď svítí, jo, a viděli jste, co udělal ten kobl. Jo, budu kopat schválně daleko, jo, a všechny ty věci ke mně doletí, protože mám magnet. Skvělé a super je to, když třeba u té mojí mob trapky, která je ve vzduchu, chci něco dělat, kopat, vytahovat věci z barelu, tak s magnetem už se mi nemůže stát, že mi spadnou dolů do vody, protože magnet mě vždycky přitáhne. Na takové věci je to fakt šikovné, hlavně teda práce ve výškách. Šikovné je to třeba, když těžíte glowstone v nedru, který většinou jde na stropě, tak zase s magnetem můžete do nich mlátit hlava nehlava a máte jistotu, že vám nespadne žádný dolů, všechno vám přitáhne magnet. Ještě nevím, jestli tenhle magnet má i tu funkci, že přitahuje i ty XP orby. Takže když jo, vám z něčeho padnou XPčka, zabijete příšery, tak jestli přitáhne i ty XPčka k vám. Ten magnet, který jsem měl, magnet z botanie, který je ve formě prstýnku, ten XPčka nepřitahuje. Přitahuje jenom bloky, ale ty XP orby nikoliv. Takže to uvidíme ještě v průběhu boje. To nabíjení do příště asi ne, ale do budoucna ještě taky vylepšíme tak, že nabíjíme se, jo, 720 RF. Vylepšíme ještě tak, že se dá vyrobit wireless charger, čili bezdrátová nabíječka, která se jenom někde postaví, připojí se na energii a pak v okruhu 64 kostek kolem ní se vám všechno nabíjí automaticky v inventáři přímo. Jo, že nemusím nikam nic skládat, ale stačí, abych tu měl někde nabíječku a když tu budu, tak ona mi dobije všechny ty energie. Časem se objeví, zjistíte, že se dá energii nabíjet i nástroje, brnění a takovéhle věci, takže to se pak hodí, že to vlastně se bere ta energie místo, aby ubývalo ta trvanlivost toho nástroje, tak vlastně vy ho nabíjete energií a když kopete nebo mečujete, lopatujete a sekirujete a asi i jak se to říká, motičkujete, tak vám to bere tu energii místo, aby to poškozovalo ten předmět. A to samé platí pro, existuje brnění, které je nabíjecí a taky vlastně nepoškozuje se, akorát se spotřebovává ta energie. Tak to by myslím pro dnešek mohlo stačit, pár takových novinek, ale víceméně jenom takové upgradey, akorát ten magnet zajímavý, ten se fakt hodí. A co mám tak asi nejbliž v plánu je, že bych rád tuhle tu věc ještě zapojil tak, aby nejenom automaticky uskladňovala to, co se vytěží, ale automaticky i ty věci, které chci dále zpracovávat, jako je právě železo a další tady ty orečka, tak aby je automaticky odesílala i ke zpracování a převáděla je už na ingoty. Celý ten systém napojit zase dál trubkama vlastně tady do toho, akorát teda ne tady do toho, ale celé to přestěhuju do jednoho místa a udělám z toho nějakou obrovskou zpracovatelnu toho, co přichází z kvory. Pak si teda pustím a jakmile to budu mít, tak je to vlastně takové, že člověk nemusí starat o tu kvory, jenom ji někde pustí a ono se mu to všechno převádí na to, co vlastně pak už chce používat na kraftění, čili na ingoty například. A až to takhle budu mít, tak bych si vycraftil jinou lepší kvory z mechanismu, Digital Miner se to jmenuje. Takže to jsou takové nejbližší plány do budoucna. Takže těším se na příště a mějte se. Bye.
Bye.